Pero... Fakt si ho jsme. Tady je. Mám tě. Dobře, mám. Co se podá z toho? Tady je zase. Mám ho. Mám tě, hezle. Pozor. Dobře. Tady je. To ona se raz. No, pasy zničené. Pryč. Zničený pás. Moment. Další přelet. Myslím? Tam není. Aha. Sakra. To pro mě tady. Pryč. Sakra. Strom. No, do prdele. To vydrží. Tady lehnu, mě neuvidí. Pryč.
percebe? Agora vai ver o nome dele. Puticão tá ali. Ali, puticão. Ah, tá.